Myslím si, že diváci viděli určitě utkání slušné úrovně, přeborové úrovně, zásluhou obou mužstev. Troufám si říct, že vzhledem k tomu, že jsme si vytvořili výstěh brankových příležitostí, tak jsme si to vítězství zasloužili. Domácí si dali dva nešťastní góly, první dva, že, takže to nám určitě tomu pomohlo, ale myslím si, že jsme těch šancí měli stejně víc, jak domácí. Tak já si myslím, že dneska jsme vyhráli zaslouženě a že prostě na rytmu to umíme a chtěli jsme potvrdit to, že se nám daří teďka ten půl rok. Já si myslím, úplně jednoznačný zápas. I na Umělce, kde to bylo těžké, kde to bylo v bojovnosti, tak si myslím, že jsme byli fotbalovější a proto jsme asi vyhráli dneska. To dneska nebudu prodlužovat, musíme se omluvit našim příznivcům a fanouškům. Bohužel dneska jsme utkání nezvládli, soupeři jsme darovali dva góly a ten asi i po zásluze vyhrál. My se musíme poučit z těch nešťastných konců sezóny, kdy poslední 3-4 kola se nám vůbec nedařilo a teď přes zimu zamakat, abychom na jaře tohoto všechno dohnali a abychom tu sezónu zvládli tak, jak chceme. No. Takže to je asi ode mě všechno a přeju pěkný Vánoce. Ta čeká nás dneska těžký soupeř, Libuš, poslední dobou se jim daří, mužstvo mají kvalitní a myslím, že se to dneska potvrdilo. A mě ta první půle si myslím, že z obou dvou stran celkem měla úroveň, bylo to takový důrazný, rychlý utkání. Musím říct, že po nějakých 4 hodiny nebo 20 minutách, když jsme si dali polo vlastního góla, když brankář to špatně rozehrála a Libuš hrála tak, jak hrála, tak jsem se trošku obával nějakého debaklu, protože nás Libuš přehrávala ve všech směrech, jak fotbalovostí, tak důrazem a vytvářeli si takové příležitosti. Respektive naštěstí to nedotáhli do konce a říkám, měl jsem trošku obavu, aby jsme nedostali nějaký příděl. Pak se ta hra vyrovnala, samozřejmě díky tomu, že jsme taky začali hrát důrazně, přizpůsobili jsme se tomu rychlejšímu tempu a vytvořili jsme si nějaké příležitosti, dali jsme ze standardky gól a měli jsme tam ještě další pěkné příležitosti, mohli jsme ty standardky dát ještě třeba jednoho a to utkání by třeba mohlo vypadat jinak, ale na to se nehraje. Druhá půle trošku zaostala, bych řekl, za tou první půli, už to nebylo tak rychlý a možná se asi ubejvaly i síly u dvou manšaftům. No a dali jsme si vlastně druhého vlastního góla, nebo vlastně už úplně vlastního po autovém vazování. Když si myslím, že hlavně tu druhou branku, tam měl prostě být náš brankář a chytit to, ale bohužel se tam nedostal, nebo tam vůbec nešel a dali jsme si tím pádem vlastňáka. Takže 2-1, to se znamená proti Libuši hraje těžko, no a jsme připravovali dvojitý střídání a ještě nejsme tam ty hráče stačili poslat, tak jsme dostali na 3-1, ten zápas byl prakticky rozhodnutý. Pak jsme si vytvořili ještě nějaké 2-3 příležitosti, ale už jsme se dostali do zakončení a tím pádem jsme prohráli. Myslím si, že tomu zápasu by asi spíš slušná remíza, ale projevila se tam taková ta bolest v těch posledních utkáních teď, že dostáváme hrozně laciný branky, nebo si je dokonce střílíme sami a naopak na každou naší se strašně nadřeme. A tím pádem prostě se trošičku i možná jsme urazili nějakého fotbalového boha a teď se nám trošku vyvrátil zády a ty zápasy prostě teď nedotáhneme do úspěšného konce. No, tak je konec sezóny a myslím si, že pro nás přišel v pravý čas.